Po celé Číně je to už vcelku známý obrázek. Rozhořčení demonstranti konfrontují státní moc. Policie je většinou za pomoci slzného plynu rozežene. Tentokrát došlo ke střetu protestujících obyvatel a policie na jihočínském ostrově Hainan. Lidé zde demonstrovali proti znečištění. Vesničané z obce Yingkehai požadovali uzavření místní uhelné elektrárny. Proti elektrárně protestovali už dříve, podařilo se jim však jen dočasně zastavit její výstavbu. Do nedělního večera se před budovou místní vlády zhromáždilo na tisíc lidí. Úřady na celou situaci reagovaly povoláním pořádkové a vojenské policie. Celá situace vyústila ve střet. Když přišli do vesnice, zavřeli každého, koho uviděli. Neznám podrobnosti o počtu zraněných, ale bylo jich hodně. Všechny zatčené policie ještě následně tvrdě zbyla. Někteří z nich i plivali krev. Další z obyvatel vesnice řekl v pondělí NTD, že místní úřady se nyní snaží zakrýt jakékoliv stopy po střetu a pokračují v monitorování vesničanů. Policie měla štíty a obušky. Použili proti nám také slzný plyn. Minulou noc tady všechny patrony po slzném plynu sbírali, takže teď už je tu nenajdete. Bránili nám také v pořizování fotografií z místa střetu. Spoustě lidí teď sledují jejich mobilní telefony. Podle místních byly zadrženy desítky lidí a od pondělí ve vesnici platí přísný bezpečnostní režim. Místní úřady původně v dubnu stavbu elektrárny kvůli protestům přerušily. Po celé Číně se v poslední době stávají protesty místních obyvatel stále častější. U veřejnosti se totiž postupně zvyšuje povědomí o environmentálních a právních dopadech politiky ekonomického růstu za každou cenu.